Přátelé, vítejte na utajované základně. Jistě se ptáte sami sebe, anebo třeba mě, co v tomto videu uvidíte. No to vám brzy prozradím právě v tomto videu. Jistě vzpomínáte na té herní automaté, co se do toho té 5 koruny házely, hry pařily. Pár těchto automatů bylo založeno na technologii laserdisku. Pro ty z vás, kteří ho nepamatují, je to něco jako CDčko, ale je to velké jako gramodeska a dá se na to nahrávat i video. A tyhle hry byly založeny na tom, že procesor řídil přehrávání jednotlivých sekvencí z toho laserdisku, přehrávání videa, které reagovalo na to, jak hráč ovládal joystickem nebo tlačítky svého hrdinu. První takovou hrou byl Dragon Slayer. Už jsme si ho tady na Apple 2GS ukazovali. Francouzští Brutal Deluxe v poslední době vzali data většiny těchto her a portovali je na Apple 2GS. Tohle už znám, už jsem vám to ve videu ukazoval. V současné době jsou převedené hry, které na této technologii byly založené, jednak původní Dragon Slayer, potom pokračování Dragon Slayer Escape, potom hra, která byla oficiálně označovaná jako Dragon Slayer 2, potom 3 a následovala hra s jinými hrdiny Space Ace a Space Ace 2. A z těch všech si teď na Apple 2GS můžeme vybírat. Jedničku jsme viděli. Pokračuje to samozřejmě tím dobrodružstvím Dragon Slayer Escape. Snadná verze hry nám ukazuje nápovědu, který směr mačkat, složitější jenom naznačuje, že se má něco mačkat. No a ta skutečně arkádová, ta nechává hráče, aby prostě zkoušel pokus omyl, co kdy má udělat. Teď máme zdrhat doprava, teď dolů, a to nebylo dost rychlé, takže jsem spadl. Ale s trochou tréninku to jde. Jedničku a Escape jsme už viděli, teď je na řadě 2. Dragon Slayer, Time Warp.
potřeba je reagovat rychle. Posledním skutečným dračím doupětem je trojka. Mordredovo prokletí. Dostáváme se pomalu k Space Ace. To přináší nového hrdinu. Prvopočátku to byl v podstatě upgrade nebo update původního hracího automatu, kdy se vyměnil laserdisk, romka a samozřejmě se změnily panely. Jinak zbytek hardwareu zůstával, prostě se jenom nainstalovala nová hra. Pomalá reakce. Opět pomalá. Zase špatná reakce. Chce to hodně trénovat. A i Space Ace se dočkala pokračování. Space Ace 2! Je to rychlé, je opravdu potřeba rychle reagovat.